A co kdybychom mrkli prvně na tu, jak se jmenuje, Zeri, nebo? Já myslím, že tak nějak se jmenuje, ne, ten champion. Prej ten champion je hodně mobilní. Úplně mobilní, ale úplně. Až 21.00, jo, že to nebude k dispozici. To stíháme. Za půl hodiny jsme hotoví. To víš. A už nejsem to, co dřív. Už to není stejný. Na moje starý kolena a oči, vole, už to nejde, jo. Rozbory a reakce několika hodinový. Vypadáš jak nějaký senior, teď to se tím snažím naznačit, ty vole. Asi letální tempo. Asi takhle to dáme, co? Ono je to docela jedno teďka. A pustíme k tomu do podbarvení. Jsi připravený? Piči, vole, uklidni se. Takže, vezmeme Doranův meč. A jdeme se podívat na tohohle čempiona. V první řadě zastavíme zrození poskoků. A postavíme se tady do báze. Takže, tohle je Ferry. A s copama, elektrická, vole, a srandovní. Vůbec nevím, co to zatím umí, ještě jsem se tomu nevěnoval. Jenom abyste viděli, jak ten champion vypadá, jak se hýbe, co dělá. Chceš se do nás míchat? Nejdřív projdi přes země. To jen mohla zprovoznit. Tohle to je úplně neuvěřitelný, jak se to lolko změní. Tady, vole, vidíš i nášivky na oblečení prostě, to je úplně insane. A pořád je to hra, kterou rozjedeš, vole, na mobilu pomalu. To je úplně dokonalý model už v podstatě, jako, to je insane, to je fakt šílený. Tohle je její taneček. A mě to působí, jak kdyby jim z Fortniteu utekla postavička, vole, a chtěla hrát nutně lolko. On se točí! Sorry, já si vždycky najdu vlastní zábavu v těch věcích. Takže, ona se točí. Jo. Takže, tak to je ovšem výborná pasivka. Já to otevřu tady na druhém monitoru, vydržte. Já si to otevřu na druhém monitoru a budu vám to prostě číst normálně. Ono už je to všechno na netu. Zeri má pasivku, že kdykoliv, kdy dostane štít, tak dostane zároveň k tomu i movement speed. Je to champion, který je založený hodně o mobilitě. Kouzlo je v tom, že když dává damage do enemy štítu, tak ten štít absorbuje a vezme si ho sama. To znamená, že ona vlastně dostává movement speed, když dostává štít, ale ten štít si sama může vzít a ukrást vlastně z enemy týmu. Takhle vypadají její basic ataky. Jo, má dělo jako kráva, ale stejně útočí prstem. Tudíž pak se budeme muset dostat k tomu, že vyzkoušíme nějak ty štíty, ale v tenhle ten moment tady není nikdo, kdo by měl ten štít. Takže to nemáme úplně jak prozkoušet. Proto se vrhneme na kvéčko. A Zerejniny basic ataky dávají magický poškození, který scaluje s AP. A vlastně se počítá jako abilita. Moving and casting burst fire, což je to kvéčko, co to jmenuje, schovává vlastně, nebo nastřádá energii pro Zeri. A v moment, kdy je to fully charged, neboli plně nabito, tak její další základní útok zpomalí a dává bonus damage. To je pasivka. Tohle je to kvéčko. A tady vidíš, jak se jí to dobíjí. Chtěl bych ještě jednou podotknout, že je to hrdina, který ho designoval stejný člověk, jako designoval Revork Gravese a třeba Jhina. To znamená, že pochopitelně bylo jasný, že tady tohle to bude. Ještě jeden stakáček. Plně nabito. Plně nabito. Bam. Je to tam. Tak, vteřinku. Já nás teda odporutím k drakovi. A dáme tady novýho panduláka. Takže běžíš. Nemůžu je zklamat. Střílíš. Je to jak když hraješ bulánky trošku, když to hraješ doknutou kamery. Jeboj. Yeah, co to dělali za zvuk vždycky? Vyhni se tomuhle. Krab má štít. Pravda. Můžeme zkusit. Jo. Berem si štít. Ještě si vezmem štít. A tady vidíte ten movement speed, jo? Jak mu krademe ten štít, ho získáváme pro sebe a dostáváme movement speed.
To znamená i kvéčkem, jenom bych chtěl podotknout, že nemám resetnutý cooldowny, jo? Tohle to je její normální cooldown na tom kvéčku. Tady jo, takhle by to vypadalo s resetnutýma cooldownama, v podstatě žádný rozdíl. Tohle to jsou její normální cooldowny. Ten hrdina je založený okolo toho, že chodí a mačká kvéčko. Říkám, je to jak kdybys hrál úplně jinou hru. V podstatě chodíš a dáváš takhle dávky. Pardon. A moje představivost je hrozně silná. No prostě chodíš jak úředník a rozdáváš dávky. A jenom se ti stakuje tamto. Jaký je kost na kvéčku? Žádnej. Kvéčko nestojí manu. Prostě to používáš místo basic ataků a jakmile to máš nastřádaný, tak to tam jebneš, ten bonus damage. Jo, samozřejmě kvéčko nefunguje přes miniony, zatímco basic ataky ano. A kvéčko je fyzický poškození, zatímco basic ataky jsou magický poškození. Jo, takže ty takhle dáváš AP damage a takhle dáváš AD damage. Burst Fire, neboli kvéčko, scale s AD a počítá se to jako on-hit efekt. Což jinými slovy znamená, podívejte, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, a teďka půjdeme do báze. Jsem třeba Vicent. Žádný zpomalování. A vidíš, jak tam skáče najednou ten magic damage. Jsem tady. Jo, samozřejmě místo 15 tam skáče 21, protože tohle dává attack damage. Ale jde o těch 15, který tam skočí. Ale nepočítá se to na každý hit. Počítá se to jenom do toho jednoho. To znamená, že tohleto, celá ta salva se bere jako jeden útok. Rozumíme si? Já vymaxuju kvéčko. Jako ryb vaše klávesnice, hoši. Jako tohleto je bez resetu na cooldown. Tohleto je i normální cooldown na kvído. Bua, ex napilo. Aha, a... Ty vole, tak ty do toho schováváš animaci basic ataku. To znamená, že ty můžeš dávat... Jak je? Ty do toho ještě schováváš i basic ataky. Po kvéčku můžeš vervat jeden basic atak a hnedka kásti dál. A ty to ideálně chceš stakovat spíš, no. Ty to můžeš jen držet. Nemůžeš, musíš to mačkat. Ale mě potřebuješ dávat stop animaci basic atakům a tady těmhle těm věcím, že jo? Musíš používat Ačko k tomu, anebo ideálně Shift, no záleží jak to máte nabindovaný. Já mám atak move na Shiftu, takže já třeba můžu dělat, já bych mohl dělat tohleto, kdybych chtěl mačkat basic ataky, jo, podívej. Já vlastně útočím, jo, takže já jdu a když chci zautočit, tak zmáčknu Shift jenom. A tak můžu kajtovat. Takhle kajtuju já. Ale vzhledem k tomu, že je to spell, který musíš mířit, tak to vyžaduje to klikání. Podíváme se, jestli stejný efekt. Funguje úplně totožně v moment, kdy koupíme třeba Kraken Slayer, který by se měl pracovat každý 3 basic ataky. Což by jinými slovy mělo znamenat, pokud by to mělo fungovat stejně jako Vicent, že za každý 3 kvéčka dostaneš bonus damage. Pokud ne, tak je to upravený. Je to tak. Jo, to znamená celý kvéčko je jenom jeden basic atak oficiálně. Ale když krituje, tak kritujou všechny. Nedělám si srandu. Jo? Sleduj ten kritikál. Tak, co teďka uděláme je, že vedle téhle naší postavičky, vedle našeho obětního beránka, přidáme další dva obětní beránky. Jednoho dál a jednoho blíž. A jdeme se podívat, co se stane v moment, kdy koupíme například Runan's Hurricane, jo? Jo, vidíte, že vlastně jedna ta sračka odletí do těch čempů okolo. Není to žádná velká sláva, když to porovnáte to DPS, jako může to být docela fajn třeba na pušování linek a medionu, protože díky tomu budeš pušovat dost rychleji. Neříkám, že je to špatný, ale není to asi taková sláva, jak byste čekali. Ale jako bude to hrozná zábava ten čemp. Vzhledem k tomu, jak funguje to kvído, tak to fakt připomíná spíš jako starý vole 2D střílečky. Jo, úplná paráda. Dobrý, tohle prodáme a vyzkoušíme tentokrát Ravenou Zidru. Aby jsme měli představu, jestli náhodou nám tady neutíká item, který by na ní mohl být broken. Stojím, protože to je třeba věc, která se využívá při spelech hodně. No. To je velmi podobné teda. Už vidím ty korejce na těch turnajích s tím letál tempem jak drtěj movement.
Q a A najednou a všechny zabíjej LUL. Qčko se skládá z pasivky a aktivky. Pasivka je, že skladuje tady tuhletu energii, kterou potom následně, když máš takhle plný oranžový bar, proměníš basic attack, který dává velký damage. Ještě jednou připomínám, je to podstatný, že tohle je magic damage. Ona dává AP damage basic attackama. Jo? A tohle je AD. To znamená, tenhle champ je na půl AD, na půl AP, co se týče základních dvou spelů. Dvojitý Včko, hnedka přespím, vole. To možná jakým přespím. Přečtu. Zeri vystřelí elektrický jako náboj, puls, který zpomalí a nadamageuje prvního soupeře, který ho trefí. Pokud ten puls trefí zeď, extendne to ten range. To znamená, že je to stejný jako Zoe Bublina, pokud to chápu správně. Jo, tohle by teda mělo být normální range. Ale tohleto je, když to hážeš přes zeď. Takže mechanika podobná tomu, jak to má Zoe. S tím rozdílem, že to dáváš kástit a můžeš odběhnout pryč. Když to dáváš přes zeď. Takže vlastně tvůj ideální play je, že ty, když víš, že tam někdo je připravený, že jo, tak potom k tomu využíváš vlastně ten další spell, který jsme si ještě neukázali, ale to je jedno. Vlastně připravuješ si ten play z jednoho určitého místa, je tam malý cast time, ale s Fog of War tohle to bude hrozně těžký dodžovat. Akorát to tam psalo, že to teda dává damage, jo. Takhle, to dává damage jenom prvnímu. A když to dáváš přes zeď, tak to dává damage všem. To znamená, takhle nablízko, když to dáváš na lince, tak máš malej laser. A když to dáš třeba jenom o takovej roužek stěny, jenom fakt úplně o malinko, jo, stačí takhle, podívej. Takhle. Jo, stačí, abys, vole, víceméně to líznul jenom takhle. A už seš Gucci. Jo, a tohle to je teda, tohle to je. Modrá, tedy magic damage. A znovu modrá, takže zase magic damage. To se budeme maxovat jako druhý. A třetí spell je spell, který z toho dělá, vole, trochu, vole, týpka, co jezdí, vole, 300 po dálnici a fotí se, vole, s vínem za volantem. A je to, vole, takovej hopsající, vole, pičovina. Takže, Spark Surge se jmenuje Ečko. Zeri dešne a energizne si tři casty na Burst Fire. To znamená, když to vypřijem. Jdeme na to. Jo, už chápu, pardon. Když použije dash, tak potom Qčko prostřeluje targetama. Málo lidí jsem nikdy neviděla. Vidíme to vůbec? No to je, bylo, to je píčovina. Takže ona, když skočí dopředu, tak střílí přes miniony, vole. Rychle, rychle. A ještě u toho krade ty štíty, ne? Když střílí přes krabá, vole. To je moje narážka. Je to ale na tři kvéčka, takže nezáleží na tom, kolik máš toho. Takže, když kvéčko použiješ a následně damageuješ tím kvéčkem, tak se ti snižuje cooldown, jo? Takže zahitování soupeřů se snižuješ cooldown na Ečko. Basica taky nic, ale Qčka fungují. To znamená, že když třeba podívej, jo, tady si resetneme cooldown, máme takhle, a teď sleduj cooldown, jo. Boom, 6 vteřin dole. A pak pár basic ataků a skáčeš znova. Takže podobný jako to má Lucian. Ečko stojí 80 many, má 23 vteřin cooldown, Včko 60 many, ten champion není vůbec mana hungry. A její ultimátka je zajímavá zejména v tom, že zase funguje jako Zoe Bublina. Takže ty si můžeš připravit, vole, takovejhle play. A pak surfovat přes zeď jak tady. Ty jo, měla jsem si zabalit větší strašinu. Přesně tak. Jestli jde Ečko přes zeď. Neopouštím ostatní. Řeknu ti na to jenom tohle. Oh my god! Ne!
Ono to jde kombinovat, že v letu Ečka můžeš připravovat ty další spely. Zaujím, to bylo horší. Dokážeme vyhrát. Zatím! Jako tohle je vlhkej sen junglerů, vyžrat takhle vole třeba draka, jo. Ne, Qčko v letu dávat nejde. A teď vyzkoušíme flash animace, to znamená... Když budu chtít skákat přes zeď, jestli to můžu zrušit flashem? Můžu. Jo, to znamená... Málo lidí jsem nikdy neviděla. Můžu dělat tohle. Chybí jako nemáš úplně důvod? A i když máš teoreticky. Jako tohle je mechanika, která bude dobrá, kterou budeš potřebovat docela často. Tak, vyzkoušíme Q flash. Neříkej mi, že Q flash jde. Dobrý, už jsem se lehl. Tohle nebude dokonalý, ale jde, no. Život není nikdy. Jako ty nemáš většinou moc důvod to používat, ale Q flash jde. To znamená, ty můžeš kástit Qčko a pak s ním flashnout přes miniony a někoho dorazit, když nemáš zrovna E cooldown. Když tady stojí minion a ty dáš, tak ho přeflashuješ a dáš damage za něj. Zkoušíme Včko. Rychlý nohy, rychlá spoušť. Včko vypadá, že nejde flashnout. Ať to lítá. Ne, Včko přeflashuješ ty. To je udělaný tak, že se to kástí z původní pozice a ty si můžeš dělat, co chceš. Musím si pospíšit, lidi potřebují znamená... můj jiskru. Jo, ty vlastně ani nechceš kástit spoza zdi tady tohleto. Ty to chceš kástit v té zdi spíš. A jenom připomenu, že v moment, kdy z té zdi vyskočíš, tak dáváš ten AOE damage, jo? To znamená, který prostřeluje targetama. Na mě nemáš. Mizím. Vypadu. Musím zmizet. Recall v Ečku, to už je trochu moc, ne? V MPS se dá použít i teleport nebo recall. Počkej, co? Moment, v chodě mám vyhlídnutý jeden převod. To what the fuck? A to fixnou, hele. To ale budou fixovat. To není záměr. No. Má někdo plán? Ne, nevadí. Jak nehraju barda, tak tady tohle je pro mě cizí vesmír. Moment, v chodě mám vyhlídnutý jeden převod. Zkus to E na botlince vzadu. Jako tady? Tady odsud nějak? Ne úplně optimální teda zatím. Jestli je to důležitý pro můj tým, je to důležitý i pro mě. Nejdál, co jsem našel, tak je tohle. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Což jako stačí teda. Stůj na max range od zdi a vystřel Včko. Jo, takhle. Aha. Čerstvý vzduch. Ten je Aha. Ještě furt, jo? Dobrý, tady už. Takže já můžu odstřelovat dál než Zoe. Má větší range než Zoe. Reálně. Ukradne mi mu štít. Dokážeme vyhrát. Protože samozřejmě, co by to bylo za čempa, kdyby neskákal přes celou mapu, nepoukoval přes celou mapu, neměl Gatling místo basic ataku, nedával AP a AD damage, neměl slow, průstřel z dma, resety a AOE poškození a u toho nekradl štít, že jo? To by ten kit nebyl prostě kompletní. A to jsme se ještě nepodívali na ultimátku. Takže, a ultimátka je... Lightning Crash, to znamená, že bych měl být nějaký posraný Pikachu. Zeri si discharge, ne?
tu elektriku, dá damage všem okolo a dostane nějaký buff. A mezi tím, co má ten buff, ahoj, dostává větší damage attack speed a movement speed. Útočení na soupeře refreshuje overcharge duration, což je ta její pasivka, kterou má ve kvéčku, a přidává další stack na movement speed. Během toho, co je overchargenutá, to nechápu. Jdem to zkusit. Ta zbraň se ještě nerozbila. Radši, až to tak zůstane. Jsem šílená. Naplno. Dokud dává damage, tak má zaplou ultimátku. Mistřím. A dává AOE damage. Běž. Žádný slitování. Nedává full out, teďka dává dávky, no. Je to jak když zapneš na kloku prostě. Dává menší šoty, ale ty pendlujou mezi ostatníma. Naplno. A tady sbíráme furt ty staky. A furt se nám zvedá movement speed. Běž. Statický výboj. Naplno. To je za blbost. Dokud poběží teamfight, tak ona bude stakovat. A bude stakovat. Běž. A bude stakovat. A bude rychlá, a bude rychlá, a bude pořád rychlejší, až prostě v určitý moment hry si řekne, já to seru, já to jdu finishnout, zapne ghosta, a doběhne do enemy váze, že jo? Takže tak no, normálně dáváš tyhle basic ataky, a tohle funguje takhle, a když zapneš účko, tak dáš všem damage okolo, a tvoje basic ataky dostanou ty staky, jsou trochu nějaký silnější, ale stakuješ to kvéčkem. Kvéčko dává mix AD a AP damage. Statický výbor. Neopouštím ostatní. A tohle to stakuje taky, hoši. A jsi rychle jak kurva a jenom takhle prostě ho psáš a dáváš damage. No a neumřu v customce. Bleskovej výboj. Takže vážně, když nikoho netrefíš, tak ta ultimátka nic neudělá. To je zajímavé. To znamená, že on je to sice buff, ale on je to buff, který musíš zapínat, když je na tebe někdo nalepený. Podíváme se na range. Range je takovejhle, to znamená čistě teoreticky. Takhle dostanu 6 staků. Jakmile mi to skončí. Teď jsem hitnul 3, tak dostanu 9 staků. A kdybych tady byl a hitnul jenom jednoho, tak dostanu jenom 3 staky. Já musím si to stakovat ručně sám od začátku. A tím, že hituju jenom jednoho, tak to nic moc nedělá a stakuju to pomalu. A tady jakmile skočím a začnu hitovat všechny, tak sleduju, jak ty staky naskakujou. Teďka vypnu resety na cooldowny. Sleduju, jak můžu... Za každý hit dostanu 3 vteřiny dolů z mýho Ečka. A to nemám žádný itemy, to mám jenom prosím pěkně. Jo, chtěl bych podotknout, že je všechno na ranku 1 až na Kvéčko a mám jenom attack speedový boty. A letal tempo. Pojďme vyzkoušet full build. Akorát se s dovolením teda nebudu se teleportovat do báze, protože tam rychleji doběhnu. Musím se dobít. Tak se dobí, vole. Takže. Jaký by tak mohl být build?